Gulášfest v Lednici. Je aj zajímavé, jak spojením dvou slov může vzniknout jiný význam, než má. A tak se náš štáb vydal za vůní, která se pomalu línula obcí Lednice. Tentokrát jsme vynechali památky a zamířili k centrálnímu parkovišti, kde na nás čekalo 16 soutěžících týmů, kteří vařili snad všechny možné druhy gulášů. A jaké že se vařili? Na to jsme se zeptali paní Nosálové. Máme 16 soutěžních týmů a jsou tady guláše přes hovězí, zabíjačkový, bramborový až pro kordí veselici, kdy si každý může představit, co pod tím asi najde. Čeho si nesmírně vážíme, je to, že 11 týmů je přímo z Lednice, což je teda pro nás to největší ocenění, které můžeme mít. Plus další týmy jsou například z Lanžhota, z Břeclavy i z Brna. Když jste říkala, že je to čtvrtý ročník, snažíte se to nějakým způsobem obměnit, aby to bylo jinačí? Je pravdou, že ten první ročník byl opravdu náročný a na něm jsme se nejvíc naučili a každý ročník se snažíme udělat tak, aby jsme se poučili z těch chyb, které byly loni. A vyvíjíme třeba kategorie cen, rozšiřujeme ceny tak, aby opravdu co největší počet týmů měl dobrý pocit toho, že tady s náma byl a určitou cenu si odnesl. Já bych ráda zmínila, že a poděkovala všem týmům, který sem za náma přijeli, letos už jich je 16. Ráda bych poděkovala nám, organizátorům, protože ačkoliv se to nezdá, tak je to půl roku práce. Určitě obci Lednice, bez jejich podpory bychom tohle to nedali. Kapele Šarže 54, která nám hraje už od prvního ročníku a myslím si, že lidé jsou s ní taky spokojení. A potom samozřejmě všem kamarádům, známým, kteří jsou ochotní nejenom tu jednu sobotu, ale všechny ty dny předtím udělat něco v rámci svého volného času pro to, aby tahle ta akce mohla proběhnout. Při obcházení jednotlivých stanovišť nás zajímalo, z jakého masa jsou připravené jednotlivé guláše. Na to jsme se zeptali pana Gliera. Je tady maso, hovězí, kančí, hovězí líčka, myslím si, že jsem tady viděl i bramborový guláš, tedy že jsou to klobásky. Prostě je tady ten sortiment těch gulášů je opravdu veliký. Komise je složena ze 4 odborníků, kteří jsou vyučení kuchaři, plus nás, pan starosta. Kritéria jsou nastavena v tabulce, no a každý člen komise přiřadí určité body v rámci těchto kritérií. Kdo získá nejvíc bodů, je vítězný tým. Co na to říkají vlastně ledničtí občané? Líbí se jim to, jsou spokojení? Určitě je tady pozitivní ohlas. Myslím, že dokladem je toho, že práce právě je tady těch 11 lednických týmů a myslím si, že to je akce, která spojuje lednické občany. Potkávat se s přáteli u dobrého jídla a pití je vždy příjemné. A nejinak tomu bylo i v Lednici na Gulášfestu. Zeptali jsme se pana starosty, co si o této akci myslí. Myslím, že jsme se dostali k takové pěkné tradici. Dneska navíc vyšlo počasí, takže za mě já jsem úplně spokojený a doufám, že i všichni ti, kteří sem přijeli soutěžit, anebo jenom za dobrým gulášem ochutnat. Slyšeli jsme, že je tady 11 týmů z Lednice, což je úplně fantastické číslo. Co si o tom myslíte? Ono je to soutěž. Myslím si, že pěkné je, že ti lidé skutečně začali srovnávat a věří si, tak já jsem přesvědčený, že to nebude nejvyšší číslo a že s dalším ročníkem ještě týmy z Lednice přibudou. Ti, kteří se zúčastnili Gulášfestu jak u kotlu, tak i jako strávníci, se již těší na příští ročník. Ale jak vlastně náročné je uspořádat takovou akci a jak se na ní podílí obec Lednice? Hlavně je potřeba zdůraznit, že je zde velké množství organizátorů, kteří tuto tradiční akci prostě už mají zvládnutou, podílí se na ní, mají to prostě celé podchycené, vědí už přesně, co mají dělat, takže ze strany obce je to vlastně především výpomoc. Co pan starosta a vaření? No tak guláš bych určitě zvládl, i když ho příliš nedělám, nebo víceméně téměř vůbec, protože musím říct, že žena dělá guláš úplně bezvadný. A i někdy říkám, že bychom mohli udělat jako samostatnou skupinu, že by se toho podujala, protože její guláš mě chutná velice. No a jináč samozřejmě mé vaření je takové to
z donucení a to, co nejjednodušší. No a nám nezbývá, než si počkat na další ročník. Třeba ochutnáme starostovský guláš.